30 až 35 letých, kteří jste se k mamince vrátili, protože jste ve světě neuspěli. Došly vám finance, tak teď dojíte maminku vlastně ve svém bývalém dětském pokojičku. Samozřejmě za dumpingové ceny nájmu a za komínky ve skříni. Ale pozor, pokud je komínek ve skříni příliš dlouho, skříň může bafnout. Ale... A vlastně účelem této písně bylo, aby byla co nejdebilnější. Nejezdi autem a drž se drah, nepodnikej, může přijít krach, nechoď v noci přes les, číhá tam vrah. Mama, mama, vo mě strach. Mama, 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 vo mě strach. Mama, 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 vo mě strach. Když trochu páchneš, tak zadrž pach. A když si za volantem dáchneš, tak si zdách. Když páchneš, tak zadrž pach a drž pach. A když máš za volantem mikrák, tak si asi koťák. Mama, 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 mě strach. Yeah.